já jsem jako figurativní malíř jako většinou. A teďka jsem se snažil pracovat jak skladatel, takže jsem jak skladatel třeba tvoří, podle moje názor, skladatel tvoří s jednotlivý noty, které jsou většinou abstraktní, když jsou sami. A jako já jsem taky vzal nějaký elementy vizuální, já jsem vizuální člověk hodně. A s těma elementama jsem zakomponoval i abstraktní prvky a figurativní prvky, aby šel jako kdyby harmonii. Realizace zabralo přesně jako asi vám neřeknu, ale zhruba 14 dní celkem. Závisl na počasí, který byl docela náročný. Třeba například jeden den jsem maloval tento kousek a jsem šel na oběd, mezi tím pršelo, jsem se vrátil a ta barva ještě nebyla suchá, takže všechno tykla dolů. Takže jsem byl trošku jako nervózní kvůli tomu, že to... Ti píli, že ty věci jsem to čekal, co mi dalo docela zabrat, to je tu hrubou, protože já nestříkám, maluju štětcama, takže to zabralo na jednu hodně času, aby dostal ta barva do té díry. A zároveň, když jsem přišel, jsem viděl tu hrubou, jsem neviděl, jak bude vypadat ta malba potom, jak budu dělat, aby to vypadalo, jak bych chtěl. Takže taky bylo služití. A jinak bylo služitost, no všechny ty zdi, a tam jsou třeba dvě zdi, které tam je schody, takže tu druhý zed má být jako pokračování. A toto bylo takový technický problémik pro mě. A jako šlo to, ale bylo to složitý. Já jsem se naučil 6 let tady, to jsem. A jsem se nenaučil, jako jsem mluvil s lidma spíš a to se, takhle jsem se naučil.